Dámy a pánové, naším dalším hostem je Barbora Podzimková. Děkuji moc krát, Barborko. Můžete se posunout, Petře, ještě. Já už tady už nejmí se, bohužel. Ne, už je to dobrý. Barboro, vy máte... Si myslíte, že jste v tělocvičně, nebo co? Já se odsunu teda, aby nám dobrý, takhle. No já tady mám svoji ochranku, když tak... Že si poradím. Děkuju moc krát, Barborko. A vy máte takový školení vlastně za sebou, předpokládám, takže vy byste se mohla teďko představit sama v rámci toho, proč jste zde vlastně taky hostem. Chcete? No tak můžu to zkusit. Tak to zkuste. Tak jsem tu, protože jsem vyhrála Elite Model Look. Elite Model? Look. Look. Elite Model Look, čili, jak bychom to zjednodušili, že jste nejhezčí odkud kam. No, tak asi světově. Světově, no. Že jo? Já taky myslím, no. Elite Model Look, prosím, pěkně. My to teda v poslední době trošku vyhráváme, že jo, tu soutěž. No, dalo by jako se to tak říct. Češky. A to mě těší, loni a letos vy zase. My tady z toho máme taky takovou ukázku, ale jenom tak stručně. Kolik je vám teďko let? Je mi 15. Je vám už 15. No. Toto letí. The winners of the 31st Elite Model Look World Final are... James from Italy and Barbara from Czech Republic. Tak to je to vyhlašování. No. A ten kluk to byl jako nejhezčí kluk, jo? Nevím, jestli nejhezčí, ale vyhrál to. To vyhrál ten Petře. Co ale grační, ne? Takový, no. Co? Nic moc. Co? Nic moc. S holkama vybrali dobře. No a prosím vás, takhle, vy jste tam nepřijela z ničeho nic. Vy jste nejdřív musela absolvovat takový ty... republikový kolo, že jo? To vlastně začíná castingem tady v Čechách. V Čechách. A pak je teda národní kolo. Pak nejdřív z toho castingu je soutěž vyhrala. Národní. No. A z ní vítězka jenom? Z ní jedna vítězka, jde právě, že na to světový. A letos teda byla i novinka, že byli kluci, takže se mnou byli kluci letos poprvé, no, to kazají, tím to je jedno, ale takže to jste jela tam a tam potom? Tam potom... No, to bylo něco podobné jako tady, akorát to bylo další a bylo to teda v Číně. Bylo to v Číně a když to skončilo, vy jste vyhrála, co se pak dělo? Přišli a řekli, tak teďko jste Elite Model Look? No, že vlastně jsem získala smlouvu s těma, s tou agenturou, vlastně s celosvětovou, která má síť po celém světě a to je pro mě výhoda, protože vlastně můžu mít víc zakázek a je to pro mě větší šance. No, měli bychom říct, že... Ty, co to vyhráli, nebo byli i ve finále, to jsou přední modelky světa, že jo? Nebo řada z těch modelek vzešla z téhle soutěže. Často to tak bývá. No a prosím vás, tak to teďko, ale co s tím, že jo? Co škola, nebo... Tak ve škole to je teda trochu těžší, ale myslím si, že to zvládám. No co těžší, pošle ten pohlednici. Jak těžší? Mějte se, ahoj. Do školy chodit musím, to je podmínka. Cože? Do školy chodit musím, to je podmínka. No není to pravda, ne, to se dá udělat. No, no tak, to je podmínka? No, to musíme mít aspoň střední a v
agentuře na to hodně hledí, jestli chodíme do školy. A... No, chodit tam jako můžete, no, ale... No, jestli máme dobrý prospěch, samozřejmě. Jestli máte dobrý prospěch, jo. No a naplánovali vám už nějaký akce? No, teďka pojedu na konci února na 2 měsíce do Tokia. Do Tokia. A co tam? Tam budu pracovat. Fotit? Ve obleči. No a tak máte na to nějaký taky školení nebo nějakou průpravu na to focení nebo? Tak vyloženě žádná průprava nebyla, ale tak bere se to i, že ta soutěž, co je tady to národní finále, tak tam máme takovou přípravu, dalo by se říct, že nám tam vlastně ovšem řeknou, naučí nás tu chůzi a tak. A pak teda už je to hlavně o tom, že se to sami nějak musíme naučit. No počkejte, naučí vás tu chůzi takovou tu na to předvedení, jo? No. A jak se liší od normální chůze? Tak musíte chodit narovnaně, musíte... No to jasně, stav si tak. No. Musíte se dobře tvářit, hlavu nahoru. No tak to by měl být standard, ne? No měl, no, ale tak většina lidí to tak nedělá. No, čili prostě takovou průpravu jste vlastně absolvovala při tom republikově. Uh-huh. No a teďko máte na jak dlouho do Tokia? Na 2 měsíce. No tam budete chodit do školy nebo co? No to nebudu, to budu mít individuál a budu se tam muset učit sama. 2 měsíce, to je docela dlouho, že? To je dlouho. A co tomu říká maminka s tatínkem? Maminka s tatínkem, no tak to nevím, jako asi jsou rádi, ale možná se i bojí, to nevím. My se o tom no to, že se trošku bojí, hlavně tatínek bych chápala. No protože začnou se tam objevovat kluci kor v Tokiu, že jo, 2 měsíce. To nevím. To je dlouho, ne? No tak byla jste někdy předtím taky daleko, kromě teda tady jsou? Nebyla, no. Nebyla. Předtím jste jezdila kam? Předtím tak maximálně někam na Šumavu. Ne, to ne. Jezdili jsme. Byla jsem asi nejdál v Dubaji předtím. V Dubaji, no. No a teďko 2 měsíce to, až se vrátíte, to máte asi plán na delší dobu, ne? Teďko. No, mám to asi, jakoby ten plán je teď zajištěný na půl roku. Na půl roku. Ale budu si to asi muset prodlužovat. A pak tam už tam mají něco dalšího. No a vy máte sourozence? Mám 2 bráchy starší. No a co tomu říkají brachové? Tak těm je to asi nějak jedno. Takhle vědí to? No vědí. Jo, s kým bydlej, jako. Tak se tady podíváme na pár fotografií. To jsou fotografie... Odkud je tahle? Tahle je z Číny. Tahle je z Číny už. To už je teda, když jste byla tam na té soutěži? Mm-hmm. Aha. No tak pojedeme dál. Tahle? To jsem fotila pro Dolce Vitu tady v Praze. Pro Dolce Vitu, aha. Další? Pro L. Pro L. Hm. Pro Evu na Slovensku. Uh-huh. A tohle jsou fototesty moje. Jedna z prvních mých focení. Fototesty, když jsou... To jsem já. To je moje psychologie. To jsem byl já, když jsem byl elite modelů. Nebylo taky 15. No, ačkoliv tam je 18, myslím. Tohle, no. To je pro italský Vogue. Pro Ital? Pro italský Vogue. Pro italský Vogue, aha. Hmm. Ty chlapi nepřijdou tak pěkný. No to je krásný. No tak vy už to máte nafocený dost, vy už to umíte. No tak nevím, jestli dost. A tohle jste říkala fototesty, to jako se člověk fotí sám, jestli je to dobrý nebo co? Ne, to nám právě, že agentura za jedna fotografa. Hmm. Já jsem rozmazaný tady. Hej, to pryč, ale, no, tak ono je dobře, že jsem rozmazaný, ale, no, tak už to umíte, to focení, ne? No, nebo nemáte s tím problém? No, snad ne. A když taky přijete do agentury, tak se hned u dveří zvážíte, nebo jak to tam probíhá? No to ne, spíš tam se dbá na ty míry. No, čili vás přeměřej hned, jak přijdete ráno, jestli se něco změnilo? To ne, jednou za čas. Jednou za čas jsou kontrolní měření, jo? Aha, řeknou, pozor, holčičko, boky. A co jako s tím může člověk dělat? Tak může začít jakoby cvičit, třeba s chodit bokama? Běhat. No. No třeba běháním se rozšířej boky ještě. To si nemyslím. Když budete běhat hodně zatáčky nebo něco. Pozor, a znala jednu, co běhala, tak až se nevešla do dveří potom. No ne, tak jo. Jako mně to přijde vždycky hrozně nebezpečný si s tím zahrávat, když jste tak od Pána Boha nebo od přírody, tak já bych na to moc neto, a jenom bych tak normálně je tapil. No to já taky dělám. Jo. No a trošku bude problém asi s klukama, ty budou malinko vyšilovat. To si nemyslím ani. No to si myslím, že asi to jo. Nevím. To si myslím, tak ono teďko ještě to tak nebylo asi, ale teď to začne. Tak
uvidíme, no. To uvidíme určitě. Tak hodně štěstí. Děkuji. Barbora Podzimková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu. Buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.